No takže, dámy a pánové, vítám vás všichni u další epizody s jménem Hell Let Loose na tomto kanále. A jak jsem vám v minulé epizodě sliboval, dneska v této epizodě se nepodíváme na nic jiného, než na tankové vojenské síly. A tentokrát nebudeme hrát za nikoho jiného, než za samotný Sovětský svaz. Povedlo se nám po asi půl hodině čekání ukořistit samotnou T-34-76, což je varianta, která nemá sice takovou průraznost, ale jakýkoliv tank, třeba jako PZ-3, PZ-4, kompletně vymaže z mapy. A to opravdu potřebujeme. Jinak, mohli jsme mít samozřejmě také i dokonce KV-1, či také hlavně IS-1 s 85. Bohužel ten Basta, který v tuhle chvíli řídí tenhle ten tank, je totální idiot, připojil se k Němcům místo toho, aby spojil na Sovětský svaz a tím pádem jsme ztratili možnost ovládat prakticky těžký tank. Ale budete se tím pádem muset smířit s tím, že bojujeme za T-34. Jinak mimochodem jmém Roa Spartus a doufám, že si dnešní jízdu s námi užijete. Jinak aj poté pozdrav. Čau. Ano pane, už to slyšeli? Tím pádem máme ho tady. Máme tady menší problém. Jak to vypadá na to, tak v tu chvíli samozřejmě náckové obsadili konečně teda zbývající sektor náš skoro. A tím pádem máme trošku menší problém. Hlavně kvůli tomu, že samozřejmě musíme se stáhnout. A to kvůli tomu, že pokud nebudeme se stahovat, tak zbytečně nám tady budou umírat jednotky. A můžeme teda podařit se nám nějakým způsobem obsadit tenhle ten sektor. Což by bylo docela dobrý. A i potom otázku. Proč kurva otáčíš ten tank normálně zadkem k našemu nepříteli? Prosím, vysvětli mi to, děkuji. Jedu na strong point. To mi jedno, otoč ten tank normálně a potřebuji stříle na bok. A i poté. Oni jsou z druhé strany, ty to otáčíš blbě, otoč to normálně, děkuju směrem k nepříteli. Tak, konečně se to podařilo otočit. Normálně říkám fakt, tohle je někdy složitý. Hlavně minule jsme třeba tady hráli s jinou bandou a bylo to docela vtipný. A to kvůli tomu, že popravdě, ono někdy se může stát, že máte taky ty velice vtipný momentky, kdy najednou třeba vy máte nabitý héčka, proti vám stojí Charmin, a my jsme byli právě že v PZ4 a tak trošičku se nám stalo to, že jak jsme začali střílet, tak jsme všichni střely vystřelili špatný a zjistili jsme, že vlastně my nic neděláme. Takže tím pádem byla docela dost vtipná skvělka v tu chvíli a museli jsme to velice rychle vyřešit. Takže, kde pak máme nějakého nepřítele? Budou se někde spawnovat ty vole? Ty se nespawnují vůbec ty Němci, co? Tak. Dámy a pánové, jsme trošičku posunutí a to kvůli tomu, že v tuhle chvíli jsme měli menší problém, iPod neumí řídit, to je prostě to hlavní. Takže, potřebujeme jet, drž hubu, neumí řídit, prostě neumí řídit. On si tudíž splete, hele, poslouchejte, řeknu vám to takhle. On je něco jako takový ten chlap, co si splete prostě anální otvor s vaginálním. On prostě chce jet do toho, prostě, chápete, on chce jít do toho ušího. Ale splete si prostě ten větší, takže tím pádem je to velký problém. A na rovinu říkám, iPod prostě už to asi 6x naboural do zákopu. Vy jste to nevěděli, buďte rádi, bylo to trapný a já už o tom mluvit nebudu. Tak, jedeme kupředu, iPod, jedeme kupředu. Posun tu kavalerii rychlejš, než normálně Rusové posílej svý vojáky na smrt. Jedu. Kamo, na to ani nemám co říct, protože je to docela true. Ano, jedu. Can place garrison? Ne, nemůžeme, protože jsme v tanku. Ty vole, my jsme se tady dvě tanky uměli placeovat garrisony v téhle hře. To by bylo geniální. Tak, mi tady zastav na chvilku, já se musím podívat. Vypadá to, že náckům došli vojáci. Nikoho totiž nevidím, ty vole. Vidíš něco? Ne. Jako můžeš klidnit na pozorovatele a říct mi najednou, jestli tady něco není, třeba víš co, jako místo řidiče, ale... Já nemám daleko, hle, to máš... Ty vole, co otáčíš ten tank takhle? Abych viděl, ne, tak ptáš se, jestli někoho vidím. Ale ne až takhle, vole, já jsem si myslel, že mám se dostanu méně. Nevotáčej to, bože můj! Jo, já to nedám nahoru, nedám, aspoň že to na... A, před námi jsou Němci! Krop, ty svině, pal! Nožička uletěla? Jo, jsem je tam viděl. Ok, dám, pane, máme tady první akci. Mám tady pořádnou první akci. Vypadá to na to, že tady chodečí běhají Němčouři. To se mi líbí, aspoň můžeme zabíjet. Tak, kde máme nějaký vojáky nepřátelský? Já zase nikoho nevidím. Můžu mít povolení se přiblížit? Asi stůj na místě. Já jako můžu dostřelit, ale ty nás, co?
Já se podívám okolo sebe. Akorát, že problém je ten, že jako já nemám ani kurzor, takže jako já prostě... Ty ho tam vidíš! Vždyť tam máš kurzor, vole! Ne, ty... Z boku! Vidíš, tak nemáš, ty z boku prostě napravo! Okno. Napravo máš takovou tečičku dole, v okýnku. Já, jo, jako kamo, tak ta tečička mi fakt pomáhá. To máš blbý, máš se to naučit. Tak, kde pak máme další? Zabil jsem jsou tam před náma, před náma. Posílám mu tam další. Jo, já se jdu přesunout na to typ, který pozoruje. Já pokropil do prdele. Tak, myslím, že chlapi už by tam neměli bej. Nice, jako... zničil si ten Garrison. Nice, zničil jsem Garrison, hustý. Jo, napsal to. Nice. Tím pádem máme parádně další akcičku za sebou. Sice jako jsme v téčku. Spíš jako podle mě chcípneme na ránu, až dostaneme. Ale podle mě to je v pohodě. Aspoň jsme něco udělali. Takže. Jo, jsou tady někde? Vidíš někoho? Ne. Tak jenom kupředu. A ty textury tomu fakt nepomáhají. Tamhle je. Kde? Na mém pingu. Je tam, jsem viděl týpka. Vidím je. Ale tam nemůžu strefit moc dobře, pojď. Hezky, pěkně. On to přežil. On to přežil. Já musím loadovat. To chvilku potrvá. Jo, v pohodě. Aspoň, že nám IS 2, ty vole, když jsme střílili IS 2, tak to budeme loadovat půl hodiny. Tak. A tam je běžej. Sorry man, já jsem zabil svýho. Enemy drak na pingu. Já vím. Zásah pěkne. Jak se úplně rozmrt. Viděl jsi, jak se rozmrdnul v tom tanku? Jo, kámo. Na sračky, ty vole. Nice. Tím pádem máme zabitý tank, teda auták. Skvělý. To je stojí taky materiál, ne? Otázka, půjdeme pushnout tady ten point, anebo se vrátit na defense. Protože nám keep, zabírají ten bot. Hele, podle mě ho asi nezaberou, ne? Pokud to půjde dobře, tak stihneme my dřívejc než oni. Ok, tak zkusíme to tady pushovat, ne? Podpoříme tu pěchotu. Dobrá. Podpoříme pěchotu, tak jít dopředu. Nebo nechceš jít dobrý, dopředu? Tak já se musím switchnout tu. You kill it friendly. No já vím, že jsem zabil svýho, no tak neměl tam stát, vole. Nebo no, on šel za náš tank a on se nechal zabít tím. Tak, kde pak máme nějaký blbouna? Já tady, tamhle Němci nejsou, což je škoda. Ale jedeme teda kupředu. Trošku tam pušnu. Asi bych si měl nabít APčka to za chvilku, ne? Uvidíme, podle toho kolik mají surovin, což nevím, takže... To taky ne. On se vlastně lokne ten, když obsadíme ten jejich, ne? Tak se lokne ten náš. Jo, ten minulý, jo. Ty, už to obsadíme, ale vypadá to, že jsme měli obsadili dřív, ne? Jo, jako jsme dál v tom našoně. Já musím nabít, takže já nabijím. Nás pušnou dřívejc nebo to. Jako oni asi Němčou si tanky už nebudou mít, protože oni mají vždycky strašně málo tanků, co jsem si všiml Němci. To záleží na tom, jak lidi stavějí ty noty, nebo jak to tady říkají. To jakoby jo, ale problém je v tom, že jakoby Němci mají prostě dražší ten tank. Zastavil jsem. Ok. Dobrý. Nastavím nás na ten další point, aby jsme mohli, ano? Jo. Tak jedeme. Jedeme kupředu. Ty vole, já se oh, to je tak divný. Ono je naprd, že tady prostě to vypadá strašně debilně, protože jak se tady otáčí ten tank, tak je člověkovi fakt blbě. Počkej, já se musím podívat. O, je to tam, mám to otočený ten kanón. Nebo mám před, je to ještě trošku blíž. Hele, nemusíš, to je pár metrů, to je tak... 200 metrů, 300 bude od nás nepřítel. Ale jestli chceš jít blíž, aby se mohl kropit. Protože ty jsi slabý a nemíš střílet. Kamo, tebe se to nepřibližuje. Já nevidím nic. Já to chápu, ale i já jsem střílel včera líp než ty. Jenom čekám, když řekneš. Kamo, i moje babička, která je 30 let mrtvá, střílí líp než ty. Čekal, ani bych se nedivil tomu. Tak počkej, já se kouknu na to, na tamhle jsem uhel. Vypadá to, že tam není žádný tank. A, Němec! Ne, jsem přestřelil ho. Ne, a teďka nebudu řídit. Nebudeš?
My scouti, nebudu, budu tak scouti. Tak mi scouti. OK. Jako German tamhle jeden, ne? Hle, pojď. Boing! Jak se mu ustřelila nožička krásně. A to jak jsme otočili. To je dobrý. Jako jo, no. Tam je ten garrison, že jo? Tam vzadu je to jeden. Víš, co je dobrý? Že tam už nejsou tak, než už se mi tam nenačítej textury. Tím pádem vidím, kde je nepřítel. Na pingu. Ne, jakože to. Na pingu, a už vidím. Kamo, hodně. Jeden je mrtvej. Je jich tam dost, no. Posílám. Myslím, že to nic nedělal. Střílím tam, střílím. Tady nějak sáhnu. Můžeme se to pak vyměnit? Chceš střílet? Ha, já jsem ho zasáhl poslední kulkou v zásobníku, ne. Svině, střílej ty, jak se tomu říká, smoky. Tak, tenhle je lehnul, to je skvělý. Tyvo, tam jich je. Brání toto. Ne, kamo, zase to berou zpátky. Berou to zpátky? No jo. Jako náš zadní, nebo? Ne. Ne, ten, tady to, ten je jich ještě. Ty vole, vykrop to. Mně se nelíbí na to, strašně seri, jak ty ruský zbraně jsou strašně nepřesný, že fakt jako střelba z těch ruských zbraní je extrémně nepřesná. Jsi se ho zabil? Asi ne, co? Nevím, kam si střílel. Já jsem tam u toho baráku rozpadlýho. Jako oni útočí z jedné strany furt, což jako je v pohodě, to jako v pohodě stíhám, ale... Kde pak jsou teda? Pinguji, když tak. Tamhle je jeden, který tam stepuje. Okay. Teď jsou tam tři. Ty bude, pamatej si Pingu, říká ti to něco? Ještě jenom co? Říká ti něco Pingu, ten seriál? Ne. Dětskej. Knoch. Chápeš, to bys na ten mem, ne, si tuč nějakém. Knoch. Jo. To je Pingu, to bude boží, ty vole, já jsem miloval jako malej. Asi proto jsem tak retardovaný, pojď. Hezky. No to nezabil, on se tomu vyhnul. A ten kulomet to pokropil, no. Tady je blízko, sniper. Ne, tady vidím ty hlavičky. Myslím, že ho to stejně nezabije. Jako já vím, že jsou v těch zákopech tady dole. A dost jich tam je. Jo, je tam byl jeden, no. Tam se rozmrňul, ty vole, jak srajda. Viděl. Ty vole, tak po další. Holy shit! OK, tak tohle se nám podařilo, jako tohle myslím, že tady tohle zastavení bylo úplně skvělý. Pálím. Těsně! Ne, Panzerfaust, tady Panzerfaust bude blízko nás, Panzerfaust. Já jsem toho bastarda viděl, tady vele. Vidíš ho? Tank! Nabím APčka! Už ho vidím! Střílení z boku, zabijem řidiče, ne? První, pal! Zásah! A hozí! Tak pojď ty zmrde, já ti tam narvu další, pojď! Nabíj to tam, loading, vole! Pomalej loading mám! Pal! Jedu, neotáčej to! Yes! Byl to další, podle mě bude v prdel něco. Pojď, ještě to bude taková... Poslední, je tím poslední! Pal! Je to tam! To byla krásná exploze, hoši! Tak, další. Ty vole, ten se úplně rozsekal. Nabijím APčka, háčka, ty budou stíl líp. Krop je tam, vidíš je? Ne, ale proč se to krop? Jenom to tam klidně krop, oni bude stačit jenom to. Já tě trošku supresnu. Jo, jako jo, no. Ale vypadá to, že jsme jako obsadili už bod. Skoro. Ne. OK, tak já tady vidím, že tam je někde pěchota, tak jim tam pošlu další. Nějaký to héčko, jo, tady ho vidím. Okej, jdu zase do toho hledí. Dí. Jinak víš o tom, že se počítá stejně killy i nám, i tobě? Jo, vím, všem. To je dobrý, ne? Jo. Bože, ne, já jsem se jako, že poletí teď letadlo k nám. Kámo, tam je extrémně hodně v tom baráku. Kde? Kámo, to je na mempingu, tam. Už se tam otáčí, ono to hrozně pomalý otáčení, víš má. Jo. Čo, ten smoke? Je tam v tom baráku, jsou. Jo.
pálím. Pal. Yes! A jako neviděli jsme to, ale ty vole, já jsem viděl ty nohy. Se stáhneme, protože jsem ten smoke. Jo, já to tam propím. Jo, kamo, já dal teďka hlavu, jsem slyšel ten ping. Tady jsou zákup před náma, já tam nabijím háčko. Až sem přijde, tak ho to rozmrdá. Tady před náma je v tom zákopu, ale já ho tam nemůžu trefit, protože on je skovaný. Myslím, že jako ty héčka se povedly, jako ty jsme tam jako pěkně rozmrdali ty vojáky. Jo, to je ono. Holy moly, tak ten se fakt rozmrn. Ty to budou klipy normálně, iPod, to budou klipy. Auto, auto před náma, zastav. Potřebuji namířit, namířit potřebuji. Zastav, zastav. Pálím. Hezký! Nice. Víš, když jsme ji zabili teď? Kole. Ti neukáže, co? Mi to neukáže. To tam byl třeba dobrý Battlefield 5, že tam ukazuje ti to, že kolik jsi zabil, ty hlavičky, víš, co myslím. Jo, no. Ok, zase se přemýšlím do ty. Ok. Myslíš, že jí tam poslat do Garrisonu nějaký ty náboje? Jako vypadá to, že tam jsou nějaký, tak bych to... Já jsem ho zabil na tu vzdálenost tím kulometem. Jo, ale nevím, nejspíš ten Garrison bude tam úplně vzhledu. Pal. Jo, kam ho zabíráme ten chat. Tvoje, to tak blbě se trefuje. Já jsem zabil medika, já jsem zabil medika. Já jsem spáchal válečný zločin. O medikovi mi ani neříkej, kámo. Tak ty jsi vždycky aj potom milovník mediků. Jo, akorát že v té hře mají nejtěžší ty, mají nejtěžší... Kogi. Achievementy. Jo. Zachraň vojna na arena. Nejtěžší je vyleč 53 lidí v jedné bitvě, přičemž já jsem dal jednou 25, což je taky achievement. A těch 53 se jmenuje lepší než vývojáři. To je jako dobrý achievement. Zabij medika, když seš medic, zabij medika, když seš medic a ten medic někoho healuje. A ta je ty. Ty bo to zní jak dementní achievement, to si budeme. Tak, kde máme další? A jako zkusit najít nějakýho medika, který právě něco někoho léčí, aby se ho zabil, hej. To bys musel být jako zalený, víš co, stříje dozadu. No jasně. A víš, když jsi medik. Jako jo, no. Pojebaně, kámo. Jenom je sere, že mám APCR, že nemám APčka, ty vole. Protože kdybych měl APčka, tak aspoň bouchnou, když padnou na zem, víš co. You killed your friendly enemies. Tak ta nemá co dělat, vole. Já jako neudělám nic, vole, s tím, že jako tam jako zabiju svýho, vole. Já ho tam nevidím do prdele. Já se dívám, ale že žijeme takhle dlouho. Většinou, když jsem hrál s někým, tak buď to, když jsme hráli v tanku, tak najel přímo mezi enemáky a tak jsme vybouchli. Nebo se šprajsl v tom. Aj poté. Ty jsi se zasekl 10krát v zákopu. Ale dostali jsme se odtamtud. Ano, protože jsi... To je lepší než jednou se zašprajsnout a nedostat se. Chápete, tady, pane, to pokrytec, ty pojebon. No, vždycky když to a pak prostě ty vole... No jo, vlastně já jsem tu nabral 10krát do zákopu. Mám, a dostal jsem se. Buď rád, že to je téčko. Kdybychom neměli téčko a měli nějaký ISko, tak se vůbec nedostaneme z toho zákopu. Tam se zašprajcneme a budeme jít po tanku, vole. A komandér pak nás vyhodí ze hry, ty vole. To bude nasraný na nás, jsme ztratili tank za 1000 zlatých. Jeden tank je v pohodě. Ta... Záleží. Víš jako, aspoň ne... Hele, oni asi nemají komandér. Na mě pinguje Garrison. Jo, oni asi nemají komandéra. Protože by měli komandéra, tak už dávno na mě padá artilerie, nebo nějaký letectvo. Na mě pinguje ta Garrison. Kde? Na mempingu. O! Odkuď, okay. Odkuď. Nevím, z boku. Z mýho pingu. Stíje na nás RPGčko nebo tank? Máme v piči ty. Je tady někdo.
Tank je to, tank je to, tank je to. Před náma. Ne, není to tank. Ne, je tady někdo blízko. Já je vůbec nevidím. Jsem mrtvý. Tam ho vidím. No, dobrý. Je po něm. Zemřel. Ale máme potom. Kamo, nám tam placeovali už tu. I need to support. We need support. Yes, vítězství. Dobrý. A potom jsme to dali. Super. Ti dám, že jsi byl dobrý tankista, kde jsme naše skladra. Já dám taky, že jsi byl dobrý tankista. Kde je naše skladra? My jsme tady. Co? My jsme tady, tak. Zkušenosti navíc, jo, děkuji. Máš tam. Kolik jsme zabili? 33 kilů. Nice. Uka, uka. 34. A máme 12 smrtí. Co to mám já tady, ale. Vehiklu, zabili jsme 32 lidí ve vehiklu. Což je cool. Dobrý. Nice. Povedená hra. No ale dámy pánové, pro tuhle epizodu to bude všecko. Doufám, že se vám video s jménem Hell Let Loose líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, napsat komentář, podívat se na Discord, sejít se tam s někým, kdo bude hrát s váma, což by the way, podívejte se na Discord, Instagram, TikTok a spoustu dalších věcí. Pokud jste nějaký sponzor, napište na můj e-mail, či mi napište na Discordu. No a pokud budete tím, můžete dělat kanál, tak potom finančně pomocí členství, či díky. No a poděkuji také iPotovi, který v tuhle chvíli se mnou tady hraje. A poděkuješ ty iPote, že jsi tady mohl být, nebo rozloučíš se s diváky? Samozřejmě. Jo, čau. Ok, já pánové, čus bus.